Současný stav nemocnice Orlové je asi takový, že nemocnice, ač se vykládá, že má špatné ekonomické parametry, je na tom velmi dobře, jak po stránce ekonomické, tak po stránce personální vybavenosti. Všechno oddělení jsou personálně vybavena tak, že odpovídají požadavkům. Opačný názor na to má komise, která prostě vznikla. Ta komise vznikla na základě optimalizace lůžkového fondu, čili něco v tom smyslu, že se má tady toto nemocnice, dal by se říct, zavřít nebo udělat z toho LDNK a přesunout veškerá oddělení do Karviné. Ještě v březnu jsme byli ujišťováni naším panem ředitelem Matějem a náměstkem Gebauerem, že Orlovská nemocnice se rušit nebude. A pak bylo řečeno, že z Orlovské nemocnice bude LDNK. Tak jak můžou lidé věřit předvolebním slibům? Komise, která teď zasedá, už byly 4 zasedání, postupně odkrývá nedostatky a na základě toho vlastně došlo k tomu kroku zpět. Ten krok zpět by měl vlastně nějakým způsobem se uzavřít v prosinci letošního roku, kdyby měla komise definitivně rozhodnout. Podařilo se nám zrušení dřívejšího rozhodnutí z prosince 2018 přesunout na červen 2019. Rozhodnutí ale bylo učiněno od stolu, bylo unáhlené. K revokaci mám teda já osobní názor a sdílí ho spousta mých kolegů. Jsme za ní rádi, dala nám nějaký odklad, nějaký čas, stejně jako komise, mají obě dvě víceméně stejný termín, je to konec letošního roku. No ale my moc jakoby nevěříme tomu, že se něco změní, protože rozhodnutí, které kraj učinil, bylo prostě pro ně podle nás. Si myslíme, že oni si za ním stát budou, že ho považují za nejlepší variantu a taky nám to bylo několikrát řečeno. Pokud by zanikly nebo odešly nebo byly převedeny všechny obory, kromě LDNky a NIP-DIOP, tak v podstatě by nebyla návaznost na interní obory, na chirurgické obory. Nemluvím o to, že ani lékaři, ani personál příliš do Karviné nechtějí. Já budu mluvit teda hlavně za interní oddělení, tak jsme se o tom s holkama bavili. My jsme se shodli všichni na tom, že ten stav je pořád stejný. My pracujeme, chodíme do práce s radostí, těšíme se na sebe, těšíme se na pacienty. Práce máme dost, někdy až moc, ale na to jsme si zvykli na interním oddělení, to nás nějak nepřekvapuje. A jinak se připravujeme, Unie sester, na vánoční prodej, připravujeme Mikuláše pro děti, ano, a víceméně to plánujeme i na příští rok, tady v Orlové. Takže všichni doufáme a věříme tomu, že to tady prostě zůstane ta nemocnice, protože si to prostě bez ní tady neumíme představit, to město. Jak jsem již řekla na demonstraci, jo, dneska jsou to nemocnice, zítra to budou městské úřady a co přijde pak, třeba hasiči, protože tolik nehoří. Pokud se to nepodaří zvrátit a budou stále pořád trvat na té záchraně té karvinské nemocnice, jak my říkáme na násilném způsobu, který si vymysleli, tak ten osud prostě nám ty cesty rozdělí, ale my všechny jsme přesvědčeni o tom, že si tu cestu, kterou půjdeme, zvolíme sami. Nikdo nám nebude říkat, kam a prostě kam máme jít pro co. Když byla poslední komise, tak jsem požádal komisi, a zvláště pak pana ředitele Orlovské karvinské a Hlavířovské nemocnice, pana Matěje, aby předložil materiál, ve kterém dokáže ekonomickou výhodnost tohoto kroku, výhodnost personální, to znamená, co to přinese ve zlepšení, snížení počtu služeb a tak dále. Co všechno bude stát a kolik bude stát převedení, to znamená investiční náklady na převedení všech oddělení, kolik vlastně úsilí bude vůbec stát to, co se tady stane s tím zbytkem té nemocnice, protože z operačních sálů a z ARA se nedá udělat LDNK. Nemluvím o tom, že tady nějaké investice za poslední roky byly vložené a ty by prostě přišly vniveč. Nikdo vůbec neuvažoval o důsledcích, nebyla připravena řádně koncepce, neměli vůbec tušení, jaké důsledky nastanou. Co bude vlastně s našimi moderními sály, nově zbudovaným DIOPem a co by bylo vlastně s touto investicí? Dále, jaké dopady budou na obyvatelstvo Orlové a přilehlých obcí? Dobře všichni víme, že nemocnice jsou neziskové organizace a že potřebují dotovat. A když se můžou dotovat ve vysokých částkách fakultní nemocnice, tak proč by se nemohly více dotovat i malé nemocnice?
Na tyhle otázky, které jsem položil, bych měl tento týden dostat odpověď a na příští komisi, která je příští pondělí, by se na tato téma měl jednat. Hodně překvapilo to, že vlastně ten materiál, jaký přínos to bude mít, nemají ještě připravený a byl to základ tomu, aby vůbec ta optimalizace vznikla. Alespoň tak to bylo řečeno, když jsme byli za panem hejtmanem. V současné době už se dělají nějaké kroky k tomu, aby se mohly převádět oddělení. A mimo jiné jedna z takových největších investičních akcí v Karviné je výstavba nebo přestavba bývalého pavilonu tyším plícního, kde by měla vzniknout lůžková část rehabilitace, která se bude stěhovat z Orlové. Neumím si představit, jaké to budou náklady, ale tyhle kroky už tady jsou. A až budou mrtvá města, bude už pozdě. To, co možná nikdo neví a co možná pro všechny bude trošičku zajímavé, je, že při posledním jednání komise pan ředitel Matěj připustil, že by ortopedie zůstala v Orlové. Jeden z úkolů na příští komisi pro pana primáře Knibla je, aby zdůvodnil, jakým způsobem by mohla fungovat. Připomíná mi to českou pohádku. Slibuji, co jsem sliboval, odvolávám, co jsem odvolal. Dokdy budeme hledat vlastně cestu slučování, rozlučování a postupně zjišťovat, že se stala chyba a zase vše rušit a vytvářet stále nové verze fungujících nemocnic? Já jsem tady teďka 14 dní měla babičku s infarktem a můžu říct, že pro moji maminku by bylo hodně náročné, kdyby musela za ní dojíždět do Karviné a pro celou rodinu. I ona si myslím, že by to nenesla tak, jak to nesla, kdyby za ní každý den někdo prostě nemohl přijít. Všechny parametry všech oddělení v Orlovské nemocnice jsou v tyhle ty parametry vysoce překračovány, když to v Karvinské nemocnici jsou podkračovány. To znamená, že momentálně Karvinské nemocnici vyhovuje to, že my je držíme ekonomicky, ale ve skutečnosti je na tom Orlovská nemocnice hůře a Karvinská. Takže něco tu není v pořádku a to něco doposud vysvětleno nebylo. Rozhodnutí komise a rozhodnutí pana náměstka Gebauera je, že všechny zápisy, všechno, co se tam poví a co se dostaneme my jako zápisy, nesmíme dál šířit. To znamená, máme jednoznačně zakázané publikovat tady tyhle ty zprávy. I když si myslím, že by pro veřejnost byly velmi zajímavé, protože těch názorů proti té optimalizace je tam víc, i když mám velké obavy z jedné věci, že když bude prosinec 2018 bez rozhodovat, tak v podstatě pro Orlovo a Bílovec bude hlasovat Bílovec a Orlová a možná jeden člověk a jinak vedení kraje plus někteří, a nechci říct nastrčení lidé, ale vlastně jsou tam lidé, kteří jsou tam proto, aby hlasovali pro optimalizaci a je to spíš všechno vedené z lékařského hlediska, nikoli z ekonomického. Údaje, které byly doposud předloženy panem ředitelem Matějem, v podstatě byly buď ty, které jsou všeobecně známé, anebo to byly údaje čistě teoretické. Konkrétně jsme chtěli s panem primářem Kniblem vysvětlit rozdělení režijních nákladů, které jsou opravdu pro obě nemocnice příliš vysoké, to asi 115 milionů korun. Pan ředitel si připravil 20-minutový krásný proslov, kde řekl, podle jakých usnesení, zákonů a vyhlášek se to dělá, ale konkrétní číslo ani jedno. Bohužel to je prostě politické rozhodnutí a o tom jakoby rozhodují, my si můžeme říkat, že o tom rozhodují politici, o tom, co se tady bude dít, že my to nezměníme, ale nikdo z nás si až tak úplně neuvědomuje, že vlastně my jsme ti, kteří rozhodují o tom, kteří politici budou o nás rozhodovat. Thank you.